I wanna leave today. The sky is big and my life is small. Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského nebo nordického germánského náboženství. Je to tady ten Pantheon, znáte asi ty boji Odin, Thor a všichni tuhleti. Já už jsem o tom točil několik videí, ale dneska se zapátráme do docela zajímavého tématu. Vlastně začnu číst spolu s vámi a vykládat staré severské texty. Konkrétně začínáme vlastně poetickou edu. A teďka, co to vůbec je? Pro vás, kdo vůbec vlastně o tom netušíte, tak tedy severské národy se rozpínaly po našem letopočtu po celé severní Evropě a pak se rozsaly do střední Evropy. A my nemáme úplně moc jako památek, skutečných literárních památek po té době. Ty nejstarší texty, které nacházíme, byly napsány někdy okolo roku 1200, což je docela pozdě. A vlastně je to už dávno po příchodu křesťanství a rozšíření všech těch věcí. Zároveň tyhle ty nejstarší texty, které nacházíme, jsou nepochybně starší než toho data. Neboli byly tradovány třeba několik stovek let. A v konkrétním tomto příkladě poetická Eda obsahuje materiály, které pravděpodobně třeba byly složeny někdy v 9., 10., maximálně 11. století našeho letopočtu. Možná víte, že existuje víc ed. A ono to, ta poetická Eda, to se píše s dvěma D, pokud jste to někdy neviděli. Tak ta poetická Eda je něco jako původní starý spis. A prozaická Eda je takový mnohem obširnější spis, který napsal Snorri, známý takový jako spisovatel, který byl tedy křesťan a on vlastně zaznamenával různé mýty. A on tam cituje neustále tu poetickou Edu, ale doplňuje ji prózou neboli příběhem. Existuje samozřejmě víc knih a textů, které máme z této doby a doby pozdější. A ty texty ne vždycky hovoří úplně jasně. Tady se nacházíme trošku v severském náboženství v takovém jako problému, že si vlastně nemůžeme být úplně vždycky jistí tu interpretací. Ty klasické pravdy, řekněme, o tomto náboženství, které najdete všude a ty příběhy Odin, Thor a takhle, ty samozřejmě mají základ v této literatuře. Ale zároveň, když pak ty konkrétní příběhy čteme, tak zjišťujeme, že nepochybně existovalo více verzí a spoustě věcem vlastně úplně nerozumíme. Nevíme, co znamenali. A to dneska zjistíte právě při četbě té poetické Edy, která tedy je z rukopisu, který se jmenuje Codex Regius, nevím, jestli to někoho z vás zajímá, je to prostě jedna z těch verzí, pak ještě existuje jedna pozdější verze, která teda obsahuje nějaký změny, takže tady můžeme vidět, jak se to vlastně posunulo. No a pak máme toho Snorriho Sturlusona, který to znovu používá. My si nemůžeme být vždycky jistý, jestli to, jak Snorri vykládá ty starý básně, je to, jak je vykládali ti Severani, nebo zda to už je Snorriho modernější pohled, křesťanský pohled, cokoliv si vyberete. Ta poetická Eda má většinou 9 písní. Jo. Jsou to různé básně rozličné délky, které vypráví o mýtech, stvoření světa. Dost často jsou to různé takové jako mudrosloví v podstatě, rady Odina, učit lidem, jak mají žít, jak se mají chovat, aby byli šťastní. To vlastně máme v té druhé písni Havamal. A to, na co se zaměřím já dneska, je takzvaná Voluspa. Jo, píše se to Voluspa, přehlasovaný O, takový s dvěma tečkama, jestli jste to někdy viděli. K té výslovnosti, prosím vás, taky. Lidi tyhle ty názvy čtou jako dost rozlišným způsobem, podle toho, jestli to čtete v moderní islandštině, jak oni by to četli, nebo jestli se snaží někdo rekonstruovat, jak to četli dřív lidé, takže to tak jako budu nějak házet. Asi hlavně dost často i tak, abyste vůbec, budu to číst tak, jak je to napsané, abyste vůbec věděli, jak se to píše, jo. Protože když budu pak, kdybych používal jeho výslovnost, která vám úplně jako nenapoví, jak se to píše, tak se to ani nemůžete najít přes Google, takže to by bylo docela zbytečný. Takže tahle ta Voluspa se překládá jako vědmi na píseň. Vědmi na píseň, jo. Píseň vědmi.
Je to vlastně složený z dvou slov. Volva, to je ta vědma. A spa, neboli něco jako proroctví, zjevení, věždba. A tady se vlastně dostáváme k té terminologii těch starých nordických kmenů, kdy volva je něco na pomezí tedy čarodějnice, prorokyně, zjevovatelky, ale zároveň to české slovo vědma naprosto dokonale sedí k tomu, co všechno to obsahuje. No, když se znamená tady, jak definovat jako vědmu? Tak ona něco vidí, jo, má nějaké znalosti, ale zase nedělá úplně čáry máry, že by měla kouzelnou hůlku, že jo? To není úkol vědmy. Když už mluvíme teda o těch vědmách, tak je tady docela taky jedna zajímavá věc. Já už jsem o tom mluvil v nějakém minulém videu, že ta nordická kultura je vlastně rozdělena na takové dvě části, na tu vánskou a asyrskou. Vánové byli bohové, kteří reprezentovali zemědělce běžný. Běžný zemědělci, většina lidí uctívalo tyto bohy. Když to taková ta městská kultura, která se začala vytvářet, naopak spíš směřovala k Asyrům. Tohle to nacházíme i zde, protože v severské mytologii, ačkoliv Odin je typický reprezentant Asyrů nebo Ésyrů, neboli těch civilizovaných bohů, kteří jako trošku s despektem pohlíží na ty Vány, kteří prostě žijou jako tak jakože jednodušejč a tak. Tak ačkoliv Odin je největším vůdcem těchto Asyrů, tak on má vlastně vlastnosti a schopnosti, které patří těm Vánům. Všechny ty jeho schopnosti věštění a takovýchhle věcí čárů, to pochází od nich. A my dokonce v této písni nebo básni zjistíme některé z těch věcí, jak se k této moci vůbec dostal. To byla tradičně ženská moc, tedy přisuzovaná právě vědmám, které žily spíš, řekněme, s těmi přírodními agrárními kulty ve spojení. A částečně to bylo považované trošku jako za takovou, nechci říct černou magii, ale vlastně z pohledu té civilizace to bylo takový ty jako divný ženy. Bylo takový jako, nechci říct nebezpečný, nedůvěryhodný, ale takový jako trošku se drže dál. Měli z toho respekt a obavu drobet ti lidé. Souvisí to i s tím, že tedy Vánové celkově, celá ta jejich kultura byla víc taková řekněme věštecko-kouzelnická, když docházíme k těm nejstarším jako zmínkám o všech těchto kmenech, třeba i kort nahoře, že jo, na Skandinávii, tak zjišťujeme, že skutečně spíš v té staré kultuře převládali čarodějové, čarodějky a kulty plodnosti. A teprve později jako přišly takové jako jiné podoby, které přinášely vlastně ty Asyrové. Když se podíváte na ty vánské bohy, oni dost často třeba, já nevím, Freyr, tak on má vlastně jako takový kolikrát na těch sochách obří pij, jako typický bůh plodnosti. A i se tak bralo, jako že Vánové mají takovou zvláštní sexuální morálku, jakože, nevím, asi mají takovou uvolněnou sexuální morálku, asi dost často tam měli nějaký orgie a všelijaké takové věci, a na to jako ty Asyrové jako pohlíželi trošku jakože tohle je trošku divný. Takže to vlastně nacházíme i zde. Celá ta píseň je vlastně řečí právě této volvy neboli vědmy, která má jakousi spa. Tady je to vědmina píseň teda přeloženo, ale ve skutečnosti jako to je spíš vědmina věštva nebo zjevení, jo, nebo vize. A já to jako takový jako jak si to zapamatovat. Pokud znáte takový ty jako páry moderní, jak si můžete takový to spa, jak si jako můžete jít někam jako něco podobně jako sauny a takhle prostě relaxovat. Tak to paradoxně není úplně daleko od tohoto slova, protože když si představíte ten Island, jak tam jsou ty různý jako jezírka, teď tam je ten dým, tak to je přesně ten pocit, který to mělo vyvolávat. Jo, že jste, je tam ta vodní hladina, je tam mlha, a v této mlze vy něco vidíte. A to je to, co ta vědma vidí. Ona je vlastně docela podobná svými schopnostmi těm třem nornám, neboli řekněme bohyním osudu, které v severské mytologii existují, které vlastně taky jako zkoumají vlastně, co se má stát a mluví o tom. Takže tato vědma má podobné schopnosti. Ale tedy vědmy jsou lidé, kteří mají tyto schopnosti.
Norny jsou imaginární bytosti, které prostě v té mytologii existují. Celá tato Volspa je vlastně řečí, kterou má tady tato vědma. Ona to říká nejenom nám, jakožto posluchačům, kteří to nepochybně slyšeli, ale říká to především vladaři, nejvyššímu vládci, kterým je Odin. Odin za ní přijde a vlastně od ní chce radu. A teď si říkáme, proč by nejvyšší bůh chtěl vědět jako její radu. Tak samozřejmě chce vědět informace navíc. Odin ve všech těch mytologiích je posedlý tím, aby zjistil budoucnost, aby vlastně ochránil sebe a své blízké a svět bohů a svět lidí. A to se zraží v této písni, kdy vědma začíná od nejstarších věcí, stvoření světa, a dochází až k Ragnaroku, konci bohů. A to je asi to, co Odina nejvíce zajímalo. Tenhle ten styl je vlastně vzatý z celkově té severské kultury, kde to skutečně tak probíhalo, že ta volva vědma přišla někam, ona putovala, to byla taková ta jako vizionářka žebračka, kdybychom to tak řekli, taková v hadrech a prostě chodí voholy. A vždycky ta přišla na nějaký královský dvůr a tam vlastně měl možnost ten král udělat audienci a vyzvat jí tedy, požádat jí, aby něco prorokovala, a oni za to dali prostě spoustu jídla a věcí, aby ona zase přežila a mohla doputovat někam dál. Trošku možná v tom vidíte takový jako způsob, jak se to velice snadno mohlo skorumpovat. Kdyby to došlo dalšího civilizačního stupně, tak se z toho vytvoří skvělá knižská vrstva, která prostě úplně vysává takhle lidi, ale v tehdejší době to jako bylo vlastně logický. Ty vědmy byly velice ctěné a vlastně jako není to asi nic moc, prostě putovat neustále bez ničeho. Oni byli vlastně, je to jako v těch moderních superhrdinských filmech, prostě je to dar a zároveň je to vlastně kletba, nebo ne kletba, ale prostě břemeno, které musí ten člověk nést. Takže být volvou určitě nebyla žádná sranda. No a vždycky, když král tuhle to udělal, tak se tam sešli všichni lidé. Obyčejní lidé, kteří si to přišli poslechnout, budoucnost království, jo, a kdo ví co, a jestli budou krupobytí, a jestli zaprší. A to se týká i tohohle příběhu. My jsme vlastně ti posluchači, kteří k tomu přichází a máme možnost poslechnout si vědminu věštbu, díky tomu, že Odin jí za to vlastně zaplatil, nebo jako požádal, že jo? Nebo jakýkoliv král, to je archetyp krále. Tím jsme vtahováni do toho samotného děje a je to vlastně výborný úvod k celé té poetické Edě, protože v tomhle příběhu vlastně je krátkovitě, nebo prostě úplně v krátkosti vždycky shrnuto všechno od stvoření světa až po konec světa. Všechny ty epizody, nejznámější příběhy, tam jsou nějakým způsobem zmíněny. Všechny kosmologické prvky, světový strom, to je tam zmíněno. Ale vždycky je o tom jeden verš třeba. No, nebo pár veršů maximálně. Je to docela občas záhadný. A někdy se skoro zdá, jakože ty nejstarší zdroje skoro protiřečí tomu, jak je to později vykládáno. Takže vy zjistíte, až já to teďka budu číst, že jako kdyby k tomu nebyl výklad a lidi nevěděli, co to vlastně znamená, tak vy když úplně jako nepopsaný list přijdete a vezmete si takhle Voluspa a budete to prostě jako číst a řeknete si, no tak zajímavý, tak teďka já to tady na to jako koukám, jo, mám to takhle vytištěný, abyste si nemysleli, kam jako čumím furt, tak byste si řekli jako no, tak jo, tak já si to jdu přečíst schválně, jako co mi to řekne, ale asi byste z toho moc nepochopili, asi byste dokonce jako to znechuceně možná odložili. Což se nedivím. A je to vlastně tím, že tehdejší lidé nepotřebovali žádný složitý výklady. Samozřejmě byli tam vykladači, kteří jim pomáhali chápat různé prvky toho, ale oni žili v tom světě, oni znali všechny tuhle ty mýty, takže pro ně, když je něco zmíněno, tak oni chápou souvislost, ale my ji musíme složitě rekonstruovat, vysvětlovat, což není vždycky úplně snadný. No, aby jsme teda jako zase nekecali tak strašně dlouho okolo toho, tak nejspíš asi rovnou začnu. Já určitě tu Voluspu nestihnu přečíst celou v tomto videu, budu v tom pokračovat. Asi přečtu jenom prvních 8 veršů, ale já si myslím, že toho budete mít i tak dost. Takže jdeme na to. První verš zní. Jo, a teď ještě prosím vás k překladu, jo. Existují různé formy překladu toho, jak je to překládáno i do češtiny. Já tady mám nějaký, který jsem prostě našel na netu.
ale koukám víc na zahraniční překlady, takže když mě něco zaujalo v jiných překladech, tak vám to tam budu šoupat a jinak prostě jedeme podle tohohle. Vždycky nesmíte zapomenout, že překlad má dvě úskalí. Buď se to snažíte přeložit co nejpřesněji a pak je to hodně těžko pochopitelný, nebo to budete upravovat tak, aby to čtenář snadněji chápal, ale ztratí se tam pár detailů. Tak to je vždycky. U všech svatých knih, nebo jakýkoliv literatury. A první verzní. Slyšte mě, všechny svaté rody, první i poslední, potomci Heimdala. Chceš na mě vládce, věrně bych řekla prastaré zvěsti, jež v paměti mám. Tohle je tedy úvod, který říká ta věštkyně. Vědma. Ona říká, slyšte mě, ty vládaři Odine, chceš na mě, abych vyprávěla ti prastaré zvěsti, které mám v paměti. A nejenom to, co slyšela, ale to, co vlastně uvidí. A říká to komu? Všem svatým rodům. V některých překladech to je tam dává všechny třídy lidí. Neboli je to pro všechny. Zajímavý je vlastně jako to slovní spojení svaté rody. A to je vlastně vysvětleno, protože ačkoliv my podle severské mytologie jsme jakože jenom lidé, tak bohové od nás nejsou zase tak odlišní. Oni nemají sami o sobě takové jako vlastnosti, jako třeba mají ty bohové v jiných mytologiích, že prostě na počátku jsou ti bohové a tím to končí. Tady prvního boha vylíže kráva z ledu a kdyby jako tam ta kráva nelízala, tak on tam je zaseknutý v ledu a jako co? Skoro se jakoby zdá, že v severské mytologii bohové jsou vlastně podobně jako v těch superhrdinských filmech znovu. Spíš trošku silnější lidé, kteří mají ale technologie nebo artefakty, které jim dávají speciální moc. Jo, a mají díky tomu nějaké schopnosti. Thor je silák. Ale když nemá svoje magické kladivo, tak jako asi přepere každého člověka, ale jako jen tak třeba občas. Protože zase sám o sobě není prostě nějaký jako superhrdina zrozený. Ale je vyvolený, protože je potomkem těch bohů. No a my jako lidé nejsme zas tak strašně od nich vzdálení. A to je tady zmíněno, protože my jsme nazýváni potomci Heimdala. Heimdal, jak víte, je jeden z bohů. On je ten, který střežil Bifrost, neboli duhový most mezi naším světem a sídlem bohů. Po případě v některých mytologiích se tím nazývá ten most, který vede všemi světy v severské mytologii, nejenom těmito dvěma. A Heimdal má takový jako jeden roztomilý příběh mytologii, kdy jakože jde, přijde na zem a převléká se, bohové to vždycky hrozně rádi dělají a tady v severské mytologii dvojnásob, převlíkají se za poutníky. Odin to dělá nejradši, prosím vás. Když vám někdo v noci zaklepe na dveře, 50% šance, že je to Odin. Takže chovejte se dobře. To jsou neustále takovýhle příběhy. No Heimdal taky se jako občas vyrazí. A on má taky jako pikantní zvyk, to je opravdu jako docela originální v tomhle příběhu. On vždycky přijde někam, jsou tři domy, kam v průběhu toho příběhu dojde. V tom nejstarším, no v prvním, je praděd a prabáby, no prabába. V tom druhém je děd a bába, v tom třetím je matka a otec. A teď nemyslíme jako funkce, ale to je jejich jméno. Osoby s takovými jmény. Což má něco jako symbolizovat, jako stáří, kulturní stáří, dá se říct, těch jednotlivých jako rodin a rodů, které z nich vzniknou. No Heimdal tam přijde, vždycky se nechá jako pohostit a pak je tam hrozně zvláštní jako text vždycky, že on si lehne v noci na postel mezi ty manžele. Jako taková zvláštní bisexuální trojka, což je prostě originální. No a co se nestane, vždycky po 9 měsících potom, co tam 3 noci takhle spí s nima, tak ta žena vždycky po 9 měsících samozřejmě porodí nějakého potomka. A ti potomci jsou předkama lidských tříd. Zemědělců, řemeslníků a řekněme králů, knížat a takhle. Tenhle příběh je samozřejmě nordickým vysvětlením toho, proč existují třídy a stavy. Není to tak striktní jako třeba indický kasty. Ale v podstatě tohle to byla mytologie, která jakože říkala,
No, to prostě takhle, oni jsou, víš, oni jsou knížata a králové, oni jsou jako speciálnější lidi, než jsme my. My jsme obyčejní zemědělci, my jsme jenom z tamhle toho, ale oni jsou jako z toho nějakého jako speciálního potomka. Oni jsou prostě jiný než my. A takhle vlastně rozvrstvili společnost, kdy tedy existovaly ty tři třídy. A Heimdall je tedy otcem všech těch tříd, ale zároveň jsou tam kvalitativní rozdíly. Vždycky to dítě je trošku prostě rozdílně zručný a konkrétně v tom posledním případě udělá toho chlapce, který se z toho narodí, vlastně prvním králem a předkem všech králů. Třeba nejúžasnější. Proto tady vlastně ten předchozí překlad, to svaté rody, jako všechny třídy, je docela adekvátní. První i poslední. Všichni máme poslouchat. Týká se to nás všech, tato věštba. Neboli ona ukazuje, jakože pro vás to platí pro všechny, jako boháči, jako víte co, jako vy se z toho nevykoupíte, z toho, co čeká vás a vaše potomky. Jdeme na druhý verš. Vzpomínám obrů z počátku věků, z nichž jsem se tehdy narodila. Znám 9 světů, 9 říší, hloubku znám kořenů slavného stromu. Tak začíná tady vzpomínám obrů z počátku věku. To ona začíná zmiňovat, pokud jste viděli ty videa o stvoření světa, to, že na počátku první tvorové, první rasa, byly obři. Teprve po nich přišli bohové a jako třetí lidi, ale oni teda mezi bohama a lidma jsou vlastně ještě spousta elfové a trpaslíci. Ještě jako mezi rasy, takže na to nikdy nezapomínat. Ale ona říká, obři byli ti první. Tady je napsáno, z nichž jsem se tehdy narodila. To si myslím, že je úplně špatný překlad, teda většinou v jiných překladech jsem všude našel, kteří jako se narodili dávno přede mnou. Něco takového. Nevím, jak by to dávalo jinak smysl. A ona říká, znám 9 světů a 9 říší. To jsou... Slyšíte ty kočky? To je vlastně těch 9 světů, které jsou rozprostřeny na světovém stromu Yggdrasilu. Z nich jedno je naše, náš svět pozemský Midgard, jedno je sídlo bohu Asgard a jsou tam všechny prostě tyhle ty další. To jsou sloví 9 říší, v některých překladech překládají jako 9 obryň. A našel jsem to docela často. Což je to zvláštní. Úplně nevím žádný příběh o 9 obryních, který by se tam vyskytovali. Takže buď to nevíme, co tím původně oni mysleli, nebo jenom to neumíme správně přeložit. Proto třeba tady je napsáno 9 říší, protože překladatel si řekl, hele, po žádných 9 obryních nevíme, tak pravděpodobně mysleli asi tohle. A takhle to přeložili. Ale vlastně doopravdy vůbec nevíme. A znám hloubku kořenů slavného stromu. Tím myslí právě Yggdrasil, světový strom, který prorůstá celým vesmírem a celou existencí. Jdeme na třetí verš. V úsvitu věků jen i mi vládl. Nebylo moře, ni mohutných vln, nebyla země, ni nahoře nebe, jen pustá bez trávy zela propast. Tady máme úplně počátek veškeré kosmogonie, neboli toho, jak byl stvořen svět. Na počátku byla zející propast. Ta propast je přesně překlad vlastně Ginnungagap. A to gap na konci, to je vlastně přesně to slovo, který znáte z angličtiny gap, jako mezera. Je to prostě stejný kořen slova. Vypráví o Ymim, nebo Ymirovi, což je úplně nejstarší obr. On je vlastně praobr, ale z něj se zrodili obři dost teda divným způsobem, třeba tak, že se po těle z jednoho podpaždí mu vylezl jeden obr a z druhého další a pak třel nohama po sebe a z toho se taky narodili, protože že jo, když třete nohama po sebe, tak prostě se jedna noha druhou oplodní a už máte prostě děti a to je pozor na to. A takhle prostě prapodivným způsobem jako zrodí obry. Teprve později separátně, jak už jsem řekl, se nevzniknou, ani nejsou stvořeni, ale objeví se bohové, vlastně první bůh Búry, kterýho kráva nějaká, prostě se tam zničil, oni taky objeví, vylíže z ledu. A tenhle ten Ymir, tedy, ačkoliv je praotcem těch obrů, tak sám, sice nazýván obrem, ale on vlastně je jakousi prabytostí. Implicitně, jako to vypadá, že je to mužská postava. Ten obr Ymir.
Ale ve skutečnosti je to spíš jakási prabitost, která není obou pohlavní, ale spíše jako bezpohlavní. Nacházíme se tady totiž v takové jako zvláštní oblasti, která v některých náboženstvích je, a to, že to není, že tam je na začátku nějaký bůh a ten stvoří něco. Ale je tam na začátku nějaká divná bytost, která nám se zdá zvláštní, třeba chaotická, mocí, nechápeme, oče pro nás není úplně příznivá. A z mrtvoly nebo těla, no mrtvýho těla mrtvoly, týhletý bytosti teprv vznikne svět a dost často i lidi. A to udělá nějaký ten bůh, který ale přijde jako druhý. A přesně tady to máme taky tak. Což je jako úplně jiný pohled, než na který jsme zvykli teda z těch klasických náboženství. V té době nejsou ani moře, ani mohutné vlny, ani země, ani nebe, protože to všechno je stvořeno teprv, když je Ymir zabit. Bůry splodí svého syna, nevíme jak, asi jenom tak, jako nějak, nevím, asi taky třel rukama třeba o sebe, nebo prostě tady jako fakt nevíte. Potom ten si vzal obryni, což je docela zajímavý. A spolu měli tři děti, a to je Odin, Vili a Vé. Takže my vidíme, že dokonce i v rodokmenu bohů je obryně. A obryně, která vlastně vyrostla spod paždí, tedy té prabytosti zvláštní. No Odin, Vili a Vé žijou, nějak mají se jako hezky, že jo, jsou rádi asi, že jsou naživu, ale jako moc se to nebaví, protože je furt zima, jsou v ledové krajině. Můžou maximálně tak jako se přiblížit k okraji, kde trošku je teplejš, protože naproti je obrovská výheň, jakési věčné peklo, která, což je vlastně ohňová říše Muspelheim. Jenomže k tý se nikdy nedostanete, ani se nevořejete pořádně, protože mezi tím je propast, která všechno vcucuje, to je tak Ginnungagap. No a ty Odin a jeho bratři prostě tak putovali po té ledové planině a teď kam, že jo, do toho ohně stejně by jako asi moc nechtěli, tam by to nebylo moc lepší. A do propasti teda taky nechtějí spadnout, protože to znamená vlastně anihilaci, vymazání. Taký si princip věčné recyklace, když to představíte, tady se vcucuje hmota, zaniká a potom do lesa se rozvětvuje nahoru a v jedné straně je mínus, jo, to je ten led, a v druhé straně je plus a to je ten oheň a pak se to zase vcucuje jako nějaký magnetický pole. Takhle přiloženě vypadá ten svět. No Odin, Vili a Vé jsou jako docela z toho nešťastní, říkají, hele, co tady, jako tady jenom led, sníh, to prostě není nic jako zajímavého. A chtějí něco stvořit. Jenomže obřím to jako docela kazí a Ymir neustále roste. Tohle jsou všechno jako věci, které známe jako z té pozdější mytologie, jo. Prosím vás, to tady není napsáno, vidíte jako vlastně, co je tady napsáno. Tady jako nevíte vůbec, kdo je Ymi, jak vládl, co to znamená, on jako většinu času spí, takže on jako nějak aktivně nevládne, nesedí na žádném stolci, prostě on jenom leží a spí a občas se potí. A vlastně Odin, Vili a Vé, že jo, pochopí, že takhle to dál nejde. A oni se proto rozhodnou zabít něco jako svého částečného prapředka. A zároveň konkurenta, který spí. To bylo ve spánku. No, my na ten čin nesmíme nahlížet úplně jako klasicky jako vraždu. Protože Ymir jako není úplně bytost. Protože jak jinak si vysvětlíte, že nebe, vlastně celá obloha, všechno nahoře, je stvořeno z jeho lebky. To byl fakt jako obrovský, že jo? Země, to je jeho maso. A voda, to je jeho krev. Víme tady jakýsi symbolický způsob. Byla to tady obří bytost. Díky tomu, že oni ho rozmasakrovali, tak uprostřed té ledové části vlastně vznikl nový svět. Udělali zemi, která je obklopená tou krví, krásný svět. A až zatím jsou někde ty hnusné místa, kde je prostě zima a tohle to nechceme. Tuhle tu zimu oni vlastně oddělili částečně obočím Ymirovo a nazvali to Utgard. Tam žijou trolové a obři a různý takové jako monstra. Tu zemi, kterou vytvořili, tu nazvali Midgard. A v té zemi na nejvyšší hoře si postavili Asgard, svoje sídlo.
nevíme, co na to úplně Imr říkal, on asi nikdy nic neříkal. Ani nevíme, jestli to vůbec věděl. A vlastně jako celý nám to připadá takový zvláštní, jako kdyby on byl nějaký inkubovaný zárodek, který tam jako rostl a vlastně aktivně nic nedělal. Je jednou z takových záhadných částí celé té severské mytologie. No, čtvrtý verš popisuje, co se právě stalo. Až zemi Burovi syni zdvihli, ti, kteří světlí, stvořili svět. Slunce svítilo v kamenná sídla, země zarostla zelení trav. Přičemž to slovo země, to je skutečně jakoby Midgard, jo? To je vlastně jenom přepis toho. Většinou tuhle těch názvů, stejně jako Ginnungagap je vlastně propast, většinou, jako já když budu říkat, že se někdo nějak jmenuje, tak dost často je to vlastně jenom popis té věci, jo? Takže prostě vlastně my kolikrát nevíme, jak se jmenoval obří zemský had. Ale víme, že ho nazývali zemský had a my to čteme jako Midgardsormr, Midgard, země, Sormr, plus had. A takhle ho nazýváme, takže vy si pak někde přečtete, no tam byl jeden had a ten se jmenoval Midgardsormr. A vlastně jako se tak nemenoval, jo, tak pro vás to je taky taková zvláštnost, ale to s tím se setkáte dost často. Tak tady to je tady Midgard. Stejně tak Burovi syni, v některých překladech je přímo Odin Viljavé. Nevím, jak je to teda to. Slavný druh měsíce, pátý verš. Slunce z jihu, kraj oblohy pravou objalo rukou. Neznalo slunce, kde sídlo jeho. Hvězdy neznaly, kde jejich místa. Měsíc nevěděl, jakou má moc. Tohle jsou to zvláštní verše, které vlastně odkazují na to, že Odin, Viljavé stvořili později slunce a měsíc. Oni teda jako stvořili zvláštním způsobem, vlastně unesli nebo zotročili si nějaký obry, který pak poslali na ně vlky, kteří je furt hlženou po obleze a vlastně jen takhle slouží jako za trest za to, prostě s někým se pohádali bohové, tak prostě vezmeme vám děti a uděláme z nich slunce a měsíc a už nebudou mít nikdy pokoj. Prostě normální. Tak tohle je vlastně pasáž, která na to odkazuje, ačkoliv tady vidíte, že jako implicitně tady se říká slunce, hvězdy a měsíc už existovaly. Ale v té mytologii vlastně je to vždycky nějak vysvětleno. Hvězdy vznikly tím, že vzali jiskry z toho Muspelheimu a hodili je vlastně na nebe, jo, a tak dále, a tak dále. Co tím má být řečeno je to, že v této době, té mytologické době, kterou tohle začíná, a to je vlastně to, co my si z toho musíme vzít, tak v této době ještě neexistoval čas. Je to doba před tím, než lidé používali písmo, před tím, než začali měřit čas. A vlastně bohové sami potřebovali se naučit měřit čas, nebo potřebovali mít nějaký způsob, jak to všechno jako řídit řádem, a proto nastavili tento systém. Takže my tady docházíme od chaosu postupně k řádu. Šestý verš. Tu vládcové světa na stolce zasedli, přesvatí bohové, a přemýšleli. Jména dali měsíce dobám, noci i ránu a poledni rovněž, svítání, večeru, k výměře času. To je tedy to, co jsem vlastně před chvílí hovořil o tom ustanovení řádu a času a všech tuhle těch věcí. Tady je zajímavý, ti vládcové světa, co vlastně tady implicitně ti bohové, přesvatí bohové, kteří přemýšleli. Tuhle ta věta se tam vždycky opakuje. Tu vládcové světa na stolce zasedli přesvatí bohové a přemýšleli. Ta se tam opakuje v tom textu hrozně mockrát. A je to vlastně tím, že je to jakási ikonická věta, která symbolizuje dobu vlády bohů. Ono se to opakuje jenom do asi půlky té básně. Pak se opakuje jiná věc, která symbolizuje Ragnarok, neboli konec světa. Takže tohle je všechno ještě čas, kdy je všechno dobrý, bohové vládnou a prostě žádný nebezpečí tady není. To přemýšleli vlastně znamená v originálu, nejpřesněji by to bylo přeloženo do angličtiny, they paid attention to each other. Neboli to, že přemýšleli, znamená debatovali, neboli věnovali pozornost sobě navzájem. Zračí se nám tady vlastně původní demokratický princip, na kterém staré národy fungovaly. Ona to teda
Takhle. Je otázka, co myslíme tou demokracií. Je pravda, že práva třeba žen byly v severském světě v drtivé většině stejný jako práva mužů plus minus. Co se tohohle týká. Samozřejmě ale jsme stále ve vleku dějin, ve vleku takových těch patriarchálních věcí, takže se objevuje spousta jevů, které ženy utlačujou. A stejně tak takový to rokování na těch jako setkáváních, tak dost často se to měnilo z toho, že mají právo hlasovat všichni, na to, že mají právo hlasovat ti, kteří jsou schopní do boje. A tady vidíme vlastně rozdílnost posuzování těchto dvou věcí také v těch dvou kulturách. Ta bojovná kultura, která se živila tou, řekněme, migrací, dobýváním nových území, tak tam samozřejmě chtěli, aby rozhodoval ten, kdo bojuje a kdo prostě jako dělá tu budoucnost. Kdežto v těch usadlých kulturách, kde vlastně se jako moc nebojovalo, kde už jako potřebovali se starat o pole a takhle, tak prostě přece jenom každý tam má nějakou roli v té vesnici a stíral se vlastně ten mocenský rozdíl mezi mužem a ženou. Takže z toho důvodu tam to takhle fungovalo. Tady vždycky bohové, většinou se mluví jenom o mužích, jako kdyby oni tam zasedali, ale je dost pravděpodobný, že ženský jako ženy mají své způsoby, jak tohle to všechno ovlivňovali v té severské mytologii. Každopádně oni zasedli na svoje stolce. To je taky docela zajímavý. To jsou vlastně jakoby jejich trůny, jo? Jejich místa, odkud rozhodují. Sešli se ásové na itské pláni. Co posvátné chrámy postavili, vyzdili výheň, tepali zlato, zrobili kleště, kdejaký nástroj. Tohle je část příběhu, kdy najednou bohové stojí za výtvorem technologií. To nacházíme v Bibli docela často, teda náboženství celkově v Bibli samozřejmě taky. Tam to není od Boha, ale vždycky je tam nějaký předek, který něco jakože vymyslel. Ale jinak v každé světové kultuře většinou se přisuzuje, jo, tohle to vymyslel ten Bůh, tohle to ten Bůh, prostě já nevím, tady motiku má tenhle Bůh na svědomí. A vlastně bylo to tím, že tyhle ty, nám to jako přijde legrační, že jo, smetáček, kdo vymyslel smetáček, kdo je Bůh smetáčku. Ale pro tehdejší lidi technologie takovýhle způsob, schopnost vytvořit jako výheň a tepat zlato, jo, nebo vůbec svářet kovy, dělat kleště, kde jaké nástroje, zemědělské nástroje vyrábět, to byla jako skutečně technologie, to jako není tak jako snadný. Když vezmete, vemte si, že i vás 50 z vás lidí, vaše třída, kamarádi, já nevím, poberte si koho chcete, vyženou vás někam do pralesa, teď si tam jako vytvořte něco, kde budete tavit železo. Nebo nějaký jiný kov. To jako není úplně snadný. Samozřejmě některý ví jako jak na to, víte, co se připravují na apokalypsu, ale prostě to nejsme většina z nás a tehdy prostě neměli k dispozici internet, takže co měli jakože dělat. Takže samozřejmě všechny tyhle ty technologie se vztahují k bohům. A tady vlastně jako trochu jako se nám vrací ta realita, uvědomujeme si, že tyhle ty příběhy o bozích jsou pravděpodobně příběhy o předcích těch konkrétních severských národů třeba, které později přišly tedy do těch zemědělských oblastí, kde se měly ty svoje jovánské bohy. A proto celý ten odinovský kult vlastně vypadá tak přirozeně. Odin, jo, a všichni ti ostatní, oni prostě nejsou jako... Jasně, řečtí bohové mají taky lidské vlastnosti, jakože žárlivost a takhle, ale přece jenom jsou jako úplně jiného původu než tito bohové. Tito bohové jsou zdaleka z většiny těch světových mytologií jako tak nějak lidem nejpodobnější, Odin. Odin si může vás začarovat, může vám udělat, co chce, ale to všechno si musel vydobít tyhle schopnosti. On neměl schopnost vidět do budoucnosti ani dělat tu ty čáry. To se všechno musel různě jako kolikrát nakrást tyhle ty schopnosti, korty čáry třeba. Takže to prostě není jako úplně snadný. Ani Thor se nenarodil jako automaticky s tím kladivem, to může ho musí někdo vyrobit. A tak dál, a tak dál. Takže tohle je docela jako krásný na tom, to se mi hrozně líbí. A sešli se tedy ásové, jenom ta jedna část, nositelé civilizace. Tady vidíme taky, která část z těch dvou, jestli zemědělci nebo ti, tohle to zapisovali, no asi ti, ta městská kultura, která věřila v ty ásy, že jo. A samo všechno začalo. No jasný, uctívači ásů.
postavili chrámy, to je taky velice důležité. Oni byli, tady je to teda trošku absurdní, jo. Vemte si, jsou bohové, teď zase jich tolik ještě není, sejdou se a první, co vytvoří, je, že postaví chrámy. Ale zatím neexistují žádný lidi, kteří by je tam uctívali, ani nic podobného. Tak co tam jako sakra dělají? Jsou to jakési jejich hodovní síně? Jsou to síně, kde spolu sdílí své božství? Nevíme. Nevíme vůbec nic. Ale spíš ten důvod, proč to tady je, ačkoliv vlastně jako logicky, když se takhle na tím zamyslím, jak je to absurdní, ale ten důvod, proč to tam je, je prostě to, že i nejenom schopnost tady postavit chrám, jakože budovu velkou, což taky nebylo úplně snadný, ale spíš jakože základ náboženství pochází samozřejmě od nich. Co jiný by taky jako kněží mohli říkat, že jo? Naše náboženství je vymyšlené lidmi. Aha, tak nashledanou. To by nikoho nezajímalo, že jo? Musíte samozřejmě říct, chrámy začaly stavět bohové, my to prostě děláme po jejich vzoru, protože je uctíváme. Oni nás to naučili. My jsme si to určitě nevymysleli, my kněží, kteří z toho máme prostě jako třeba peníze. Já si z toho teda samozřejmě dělám tady jakože srandu z těch kněžských stavů a všeho, co, jak to většinou dopadalo, ale musíme si uvědomit, že v severském světě vlastně mnohdy, pokud nejde o ty vědmy a čarodějnice, které mají nadpřirozené schopnosti a mají schopnost vidět do budoucnosti, to je částečně kněžstvo, které je velice individuální, nemá tedy žádnou jakože církevní strukturu, takže je to docela bezpečný. Tak na druhou stranu, ten, kdo ještě jiný to měl, zase naopak v té asyrské kultuře, tak byli vladaři. Vladař byl zároveň ten, kdo praktikuje kult. Král, vůdce, kmene, kdokoliv, prostě stoupnul a teď začal hlásat a jdeme do boje, nebo jdeme migrovat, nebo měli jsme super rok, super úroda, děkujeme všem. A přitom dělá ten náboženský rituál a vypráví třeba ty příběhy, přednáší je, nebo řekne nějakému pěvci, aby to prostě přednášel. Ale prostě on je vlastně ten, kdo dělá tu liturgii tam. Takže, ale tady vlastně už se zase nacházíme už v té pozdní éře, která už se týká i křesťanství. A tady vidíme, že skutečně už to germánské náboženství transformovalo asi i vlivem toho křesťanství a začalo nabírat takový víc jako byrokratický, tradiční jako rys. No a poslední verš, co teda ty bohové dělali, když tam postavili ty svoje chrámy suproví a jako nikdo tam vlastně s těma nebyl, ale jako měli tam jako trávu. A teď nemyslím jako trávu na hulení, ale to, co se tady vždycky zmiňuje, je tráva. Je to tady už předtím, země zarostla zelení tráv, předtím bylo jen pustá, bez trávy zela propast. A to bylo hrozně důležité pro severské lidi, protože samozřejmě tam je docela zima, takže abyste měli krásné místo, kde jako roste tráva, kde je jako hezky a zeleno a teplo, to nebylo úplně snadný. Takže to byl samozřejmě jako takový symbol ráje, rajské doby. A co teda dělali ti bohové? Hráli v kostky, v hojnosti žili, nic jim ze zlata nescházelo. Až tři olbřímí ženy, osud vládkyně z domova obrů, přišly. A tím to končí vlastně tuhle ta část. Pak je úplně jiná část, která vlastně nás zatím nemusí zajímat. No co to teda znamená? Co oni tam dělají? Oni si jenom tak hrajou. Tady je psáno hráli v kostky, ale to ve skutečnosti jako vůbec nedělali, prostě že by si hráli s kostkama. Tam v originále jako něco hráli deskové hry, co pro mě jako šachy, oni měli takový zvláštní jako hry deskový, tak to oni hráli bohové. Co jdete dělat v pátek večer, jdete na pařbu? Ne, my jdeme hrát deskovky jako severští bohové. Proč ne? Je to vlastně docela originální způsob, to znamená, že oni se bavili, oni si hráli. Je to vlastně věk nevinnosti, protože ti bohové si vytvoří skvělý svět, mají se tam suprově, a tak si to užívají. To je smysl ráje. Zahrada Eden, to znamená v překladu rozkoš. Jo, Eden je rozkoš, v tom, když přeložíte to slovo. A to je ono, vlastně jako není to nic špatného, ale v ráji tam se žije šťastně, protože zatím nejsou žádné útrapy. To je ten zlatý věk. Jenomže přichází tři olbřími ženy, tři věštkyně z domova obrů, nejspíš to jsou tady ty pozdější norny, které vlastně přináší nějakou špatnou zprávu. My tady vůbec nevíme, co oni přináší, ale je to něco, co zkazí všem náladu. A to je docela dost blbý. I wanna leave with you.
can build a perfect garden.